Předseda ČSSD Jan Hamáček chce znát jména kandidátů na ministry za hnutí ANO. Andreje Babiše o ně požádá zítra. Šéf hnutí ANO chce ale počkat, až prezident dokončí kolečko jednání s lidmi, které do vlády oba koaliční partneři nominují. Předseda Senátu Milan Štěch Andreje Babiše skritizoval a říká, že když se porušují dohody, které ještě ani nevstoupily v platnost, má se od spolupráce ustoupit. A Milan Štěch je teď hostem interview ČT24. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan prezident v úvodu stranického referenda veřejně informoval členy ČSSD, že Miroslava Poche nejmenuje ministrem zahraničních věcí. Svědomím tohoto faktu členové ČSSD rozhodli o vstupu do vlády premiéra Andreje Babiše. Já nepotřebuji se scházet s panem Pochem. S panem Pochem se setká pan prezident. Za mě zásadní problém, no a samozřejmě problém je u KSČM. Já nevěřím svým uším. Na žádném jednání nezaznělo, že by KSČM nepodpořila vládu za předpokladu, že bude ministr Poche ministrem zahraničí. Tak ani ne den po vyhlášení výsledku vnitrostranického referenda ČSSD je tu první střet s hnutím ANO o Miroslava Pocheho. Tak jaký máte pocit? Je to zadosti učinění, že jste něco takového čekal, nebo jste spíš naštvaný? Tak zadosti učinění to není, protože to nedělá jaksi pozitivní obraz možná u některých občanů o sociální demokracii, protože se to najednou začíná stavět a diskuze jako Poche, že není pan Poche, že není Miroslav Poche, že není kvalitní kandidát. A já si myslím, že o tom vůbec diskuze není. Tady je prostě vidět, že ta vláda se bude opírat velkou vahou o každého jiného, než ne o sociální demokracii. Takže jsem tomu nerad, že taková situace pokračuje, ale mé zkušenosti, zejména s Andrejem Babišem a v poslední době i s takovým tím přístupem prezidenta republiky, jsou prostě negativní a proto jsem je považoval za potřebné, slušné spolustraníkům sdělit předtím, než referendum proběhlo. Vy jste byl jedním z těch, kdo vstup ČSSD do vlády Andreje Babiše nepodporoval. Řekněte mi, cítíte to stejně, jako píší mnohé komentáře, že to kolem ministra zahraničí je podraz? Je to podraz? A čí na koho, pokud to podraz je? Tak já nejsem, je to podraz. Já myslím, že to je pokračování určité hry, kdy je snaha podle mého přesvědčení oslabit maximálně sociální demokracii. Proč? Oslabit i nového předsedu. No, protože je tady skupina, silná skupina středolevicových a středových voličů, kterou sociální demokracie za posledních 20 let si myslím velmi dobře zastupovala a také to na vývoji České republiky znát. A o tuto skupinu usiluje Andrej Babiš, byť je úplně z jiného těsta. Je to člověk oligarcha, ten přece pro tyto lidi nebude dlouhodobě pracovat. Jeho zájmy se s těmito skupinami lidí nepotkávají, ale on prostě si na tuto skupinu usmyslel a myslím si, že mu ani nevadí nalevo ještě KSČM, protože KSČM vždycky bude soustředit takové ty radikální voliče. Takže je to boj o skupinu voličů ve středu a od středu nalevo a Andrej Babiš postupuje tak, jako když přebíral nepřátelským způsobem firmy, které si vyhledl, že mají být v jeho koncernu. Vám těch voličů ale už takhle moc nezůstalo. Myslíte si, že usiluje i o ten zbytek, který vám zůstal věrný? Tak samozřejmě on ví, že ti voliči odešli za nějakou jinou nabídkou, za tou nabídkou jeho, a není nikde psáno, že to tak je na věky. Voliči samozřejmě vyhodnocují situaci a budou se zase při příštích volbách rozhodovat. A já si myslím, že jenom to, že on okamžitě začal taky prezentovat tu kartu, že to je kvůli migračním stanoviskům pana Pocheho, že to je velmi nefér, protože pan Poche měl stanovisko prakticky stejné, jako měli všichni europoslanci až na malé výjimky z České republiky, včetně europoslanců ANO. A vzpomeňme třeba na pana Tvičku, který měl ještě daleko radikálnější stanovisko. Ten už ale ANO odešel, nebo se rozloučil. Odešel, ale ty ostatní zůstaly a ty stanoviska drží. A já si myslím, že pan Poche nic špatného kolem migrace neudělal. Českou republiku určitě nepoškodil. A samozřejmě ta situace se vyvíjela. Já třeba mohu říci, že mi to ani od Andreje Babiše vůbec nesedí, protože je známo, že on má velmi nadstandardní vztahy právě v severní Africe. To jsou země arabské nebo arabsky jaksi vyznávající muslimské orientace. A já si myslím, že jako hra také na této kartě proti návrhu sociální demokracie. Nakonec to je jeho starost. On je předseda vlády, chtěl
koaličního partnera, má ho a najednou začíná vznášet výhrady a připomínky. Tak s tou výhradou jako první přišel pan prezident. Řekněte mi, je reálné po tomhle víkendu, co jsme všechno viděli a slyšeli, že 11. července bude opravdu sněmovna hlasovat o důvěře pro vládu Andreje Babiše s podporou ČSSD, respektive koaliční vládu, ano, s ČSSD s podporou KSČM, nebo to vidíte jako nereálné? Tak já samozřejmě nevím. Já nevím, jak to bude pokračovat, jestli to je hra, která se povede na doraz, nebo je to jenom zkoušení pana předsedy Hamáčka, jak je povolený nebo není povolený a sociální demokracie jako taková. Takže těch variant je vícero a já si myslím, že opravdu platí, že sociální demokracie nemá vůbec kam vstupovat. A když byste si měl říct, tak věřím tomu na 50, 60, 70, 80, 90%, že to tak bude toho 11. července, že se bude hlasovat. Tak. Já vám ani ty procenta neřeknu, protože já samozřejmě bych si přál, aby jsme zůstali v opozici. Já vidím velký prostor v opozici pro naši práci. Vidím, jak si teď hnutí ANO a Andrej Babiš vede, jak se v tom pomalu začíná utápět, jak je to nesystémová práce. Byste ho tam nechal utopit nejradši. Já bych nechal, ať to užije. Má spojence, kteří o to strašně moc stojí, to znamená SPD. Myslím si, že KSČ se konečně ukáže, jaký je jejich potenciál to zemi vést. A než mít nedůstojnou úlohu ve vládě, která stejně v případě nějakých dohadů nebo střetů se bude opírat o část opozice, zejména SPD a samozřejmě, že i s pomocí třeba pana prezidenta, který SPD poslední dobou velmi fandí, tak si myslím, že pro sociální demokracii to bude velmi těžké vládnutí. Ale věřím tomu, že mý kolegové chtějí, aby Česká republika šla tím směrem, který jsme šli doposud, aby byl určitou pojistkou, ale já si myslím, že při chování a jednání Andreje Babiše podpoře Hradu tím seskupením, který jsou v současné době v poslanecké sněmovně, že ta šance pro nás bude velmi těžká a bude velmi malá. Má sociální demokracie případně nějakého náhradníka za pana Pocheho? Napadá mě třeba tajemník pro evropské záležitosti pan Chmelař nebo ostřílený pan Zaorálek. Je někdo takový ve hře? Samozřejmě, že lidé jsou a jsou lidé, kteří mají zkušenosti a je za nima práce, ale já bych řekl, že by ho v žádném případě neměla nasazovat a že buď tam bude pan Poche, kterého já jsem nikdy jaksi nenavrhoval, nepodporoval výrazně, ale myslím si, že tady jsou kosky vrženy a že není opravdu kam ustupovat. A Andrej Babiš přece při jednání řekl, že si nebudou vzájemně strany kandidáty kádrovat, lustrovat a přitom on ještě ty jména nezveřejnil a tady on má prezidentovi navrhovat kandidáty, jestli se domluvili, že to bude pět za sociální demokracie a zbytek za ANO, tak prostě těch pět má vzít, anebo od toho úplně odejít. Tak jestli se mu nelíbí jeden kandidát, tak prostě s tím hra končí a sociální demokracie v té vládě být nemusí. Pokud opravdu o tu vládu stojí, tak to musí vzít tak, jak to sociální demokracie navrhuje. Je to samozřejmě odpovědnost sociální demokracie, ale on musí s tímto názorem se smířit, a nebo to by to mělo být bez sociální demokracie. To je můj názor. Já bych teda neustoupil. Nejen Andrej Babišovi, ale komukoliv bych neustoupil. V takovéto fázi vyjednávání prostě už není možné ustoupit. Takže podle vás by měl Jan Hamáček na svém kandidátovi na ministra zahraničí trvat a případně i třeba celou tu vládu zazdít? Tak samozřejmě, že by měl trvat. Já doufám, že to bude i v případě jednání názor předsednictva, případně středního výboru sociální středního výkonného výboru sociální demokracie a o to, že by se vláda zazděla, že by se neustala. Prostě my nemůžeme být všemocný. Já myslím, že sociální demokracie udělá víc ústupků, než jako z mého pohledu by bylo žádoucí a tu zodpovědnost nese vítěz voleb, jako my jsme museli nakonec jít do vlády s Andrejem Babišem před 4 roky, když jsme věděli, že to není ideální partner, ale my jsme vyhráli ty volby, jiného partnera
který by pro nás byl přijatelný, jsme neměli, tak prostě Andrej Babiš se taky musí rozhodnout, ale já vím, že, nebo my všeobecně víme, že on to umí s SPD, umí to s KSČM, mají dost hlasů, tak ať prostě se... Kdybyste takovou vládu chtěl? Já bych ji nechtěl, ale mám rád, když se sděluje pravda. Když se sděluje pravda, která je průkazná, když si vemte, kolik těch společných hlasování už ve sněmovně proběhlo právě s těmito třemi subjekty ve shodě. Členové sociální demokracie v tom vnitrostranickém referendu ale přece nehlasovali o jménech. A oni dali zelenou tomu, aby ČSSD vstoupila do vlády s Andrejem Babišem. Není to škoda kvůli jednomu jménu se zaseknout a celé to shodit ze stolu? Tak jména byly známý a podmínkou orgánů sociální demokracie, když dali souhlas k konání nebo rozhody o konání referenda, bylo, že tam budou jména. Jména. Takže není pravda, že jména nebyly součástí. To jste prosadil vy. To jsem neprosadil, já to prostě... Navrhoval jste to, aby to tak bylo. I já jsem to navrhoval, ale na tom předsednictvu, kdy se to rozhodlo, to navrhli jiný. Navrhli to kolegové, se mi zdá, ze severních Čech, aby se nekupoval, jak se říká, zajít z pytli. Myslím si, že to taky nakonec to referendum výrazně ovlivnilo, protože je přece známo, že kolegové z Prahy v počátku odmítali, aby sociální demokracie, kolegové sociální demokracie odmítali, aby sociální demokracie byla ve vládě, kterou by vedl Andrej Babiš. A až poté, co se ukázalo, že teda mezi kandidáty na ministry je pan Poche, tak změnili názor. Ale v té otázce v tom referendu ta jména nebyla. Jména tam nebyla, ale všeobecně známá informace to byla. Dobře, ale tak mě řekněte, když tedy budeme brát v potaz to, že sociální demokracie se tváří jako demokratická strana, předpokládám, no, že... No, já nemůžu přijmout, že se tváří. Ona je přece... Takže budete respektovat výsledky svého vnitrostranického referenda, které řeklo, že chce, aby ČSSD vstoupila do vlády s Andrejem Babišem. Jak mu chcete pomoct panu Hamáčkovi, aby to dopadlo, aby tedy vyslyšel hlas svých straníků? Tak zaprvé musím říci, že platí to, co jsem řekl předtím, že i další regiony byly poměrně dost jaksi ovlivněny tím, jestli člověk z jejich regionu bude ministrem. Taky se podívejte ty regiony, které byly proti, to jsou ty regiony, kde žádný ministr nebyl nominován. Jsem přesvědčen, že velká část voličů, nebo velká část členů sociální demokracie, která nešla k volbám, tak prostě k tomu referendu nešla, tak prostě ona neměla názor volit pro vládu. A ta část, která volila pro těch 60% nebo 59%, tam celá řada byla členů strany, kteří hovořili o tom, já z toho radost nemám, není to otázka srdce ani příliš rozumu, ale já chci dát důvěru novému vedení, který tady je 2-3 měsíce. Takže vyslyšeli zejména pana Hamáčka, když si teda přál, aby se to vyjednávání vedlo, tak mu tu podporu dali, ale určitě to není celkový součet, není více než 50% všech straníků, takže já myslím, že pokud by ztroskotalo jednání z důvodu, který jsme svědky, to znamená výhrad, které jsou ze strany jak Andreje Babiše, prezidenta republiky, tak podporovatelů z komunistické strany této koalice, tak potom jsou to důvody, které předtím nebyly vzneseny a já si myslím, že drtivá většina členské základny by se vůbec nezlobila a naopak se domnívám, že chce, aby sociální demokracie se chovala rozhodně a aby už žádné ústupky v tomto směru nepřijímala. Dobře, a co když ten ústupek nakonec Jan Hamáček udělá? Co to pro vás bude znamenat? Bude to krok, který udělají, asi o něm rozhodne nějaký orgán a pro mě to bude jenom potvrzení toho, že to, co nás bude čekat v dalších měsících, možná letech, že to bude velmi těžké období pro nás. A budete chtít být dál členem sociální demokracie? Určitě, já neuteču. Já si myslím, že ty ideje, které jsou sociální demokracií spojené, vlastně odkaz velké francouzské revoluce, je stále potřebný pro společnost. Já jsem zastánce kohezní společnosti, nejsem ochránce těch, kteří by nechtěli pracovat, ba naopak, ale jsem zastánce společnosti, která je soudržná. A za to se nejvíce můžu angažovat sociální demokracii. Proti vstupu do vlády hlasovali vesměs ty nejchudší kraje. Máte proto nějaké vysvětlení? No mám, protože Andrej Babiš velmi razantně pojmenoval, že viníci všeho, co se nepodařilo na 100% v minulosti, takže jsou lidé, kteří v té politice byli,
zapomněl říci, ale já na té politice jsem nejvíce vydělal já. Já Andrej Babiš jsem na tom nejvíce vydělal. A co to hlasování vypovídá o sociální demokracii? Když si to vezmete, připadá vám logické, že právě ty kraje, které jsou nejchudší, jsou proti vstupu sociální demokracie do vlády, když vlastně sociální demokracie, kdyby byla ve vládě, mohla by mít ministerstvo práce a tam prosazovat vyšší platy, vlastně i ty věci, které jsou hlavní myšlenka sociální demokracie, jde skutečně sociálním demokratům o to dělat něco pro tuhle zemi nebo o místa ve vládě? My pro ty věci, které jsou přínosné pro občany a vedou ke soudržnosti společnosti, budeme hlasovat, ať je tady jakákoliv vláda. Budeme navrhovat, ať je tady jakákoliv vláda. Ať každý ukáže, jak to opravdu s těmito skupinami občanů myslí. A máte proto nějaké vysvětlení, že právě ty kraje, které by měly mít zájem na tom, aby sociální demokracie byla součástí té vládní koalice, vlastně byly proti? Vy jste v tom referendum, my jsme si předtím rozuměli, já jsem mluvil o výsledku voleb jako takový. Vy myslíte referendum. A teď to je jenom část straníků, kteří jsou malým zlomkem všech těch občanů. A samozřejmě ty straníci vidí a mají zkušenost a uvěřili třeba tomu, co my jsme jim sdělovali a další lidé. Takže oni hlasovali proto, protože se domnívají, že Andrej Babiš, a doufám asi jako já, není ten autentický představitel toho programu, který my chceme dlouhodobě prosazovat. Že to prostě je hra, on vždycky to nepřátelské převzetí se provádí tak, jak v biznise, tak i v politice, že se nejdřív musí získat ty rozhodující informace, ty rozhodující síly, ty rozhodující prostředky a pak se provede ten krok k tomu převzetí. A já znovu tvrdím, že Andrej Babiš provedl v politice to, co vlastně provedl v tom biznisu. Jakou roli v tom všem podle vás hraje pan Zimola? Minulý týden tady v interview dost neurčitě odpovídal na to, jestli podporuje pana Pocheho a odpovědnost házel na Jana Hamáčka. Pojďme si ho poslechnout. Na to vysvětlení se ptejte Jana Hamáčka. Znovu říkám, že já nemíním do éteru zde vysílat naši vnitrostranickou diskuzi. Byl to návrh Jana Hamáčka, který jsem, paní redaktorko, podpořil. Zůstaňme u toho. Tečka. Jak tomu rozumíte? Není to náznak nějakých neschod mezi panem Hamáčkem a panem Zimolou? Protože to bylo takové striktní, tečka, víc se o tom bavit nebudu. Byl to návrh pana Hamáčka, já od toho dávám ruce pryč. Vnímáte to tak, nebo jinak? To se musíte opravdu ptát. Tak nějaký pocit pana, z toho máte? Pana Zimoly. Já jsem tu část ze záznamu viděl a myslím si, že on si uvědomuje, že hlasoval na předsednictvu a že teda musí zůstat ve shodě s tím názorem. Víme všeobecně, že on je člověkem, který má blízko k prezidentu Zemanovi a je vidět, že by možná chtěl vyhovět. Ale pokud by mu chtěl vyhovět a výrazně by to procesoval, tak si myslím, že to zbudí u řady členů sociální demokracie, kteří k němu měli buď neutrální nebo kladný postoj, poměrně nepříznivou reakci, že si to Jiří Zimola uvědomuje a já si myslím, že pokud nepotáhne obrazně řečeno za jeden pro vás to nejužší vedení a zejména ti, kteří doposud byli velcí zastánci nebo zastánci toho do té koalice jít, tak by to dobře nebylo. Takže mně se také jako vůbec to referendum, že se hlasovalo, nebo že jsme to rozpěli tak daleko, že do té vlády se opravdu chce jít. Mně se to také nelíbí. Ale řekl jsem, že budu respektovat výsledky referenda. Já to respektuji, ale teďkon mi jde o to, že prostě se zase otevřely nové problémy, které už vůbec neměly být na stole. A to znamená, že se začínají kádrovat lidi. A já bych se spíš zajímal o to, že by například pan Andrej Babiš měl říci také ty jejich jména. A já nevím, jak by se mu líbilo, kdyby jsme začali hovořit o tom, že pan Brabec nemá ve vládě vůbec co dělat. Protože za jeho éry se podepsala smlouva na prodloužení licencí na průzkum ložisk lithia. A v čele ministerstva životního prostředí, který ten souhlas dával, stál on. Vy jste mi ale utekl z toho, jaký je vztah mezi panem Hamáčkem a panem Zimolou. To jsem vám potřeba sdělit. A jaký je tedy mezi nimi vztah? Myslíte si, že už já se myslím, teď hraje o to, kdo bude ve vedení sociální demokracie? Já si myslím, že pan místopředseda Zimola si uvědomuje, že předsedou byl zcela legitimně zvolen pan Hamáček a že to respektuje. Pokud by to tak nebylo, to ukážou další měsíce,
tak si myslím, že by to dobře nebylo a osobně si myslím, že by to ten přístup pana Zimovy členská základna vnímala velmi negativně. Jsou někteří členové, kteří dokonce na ústřední výkony výboru o tom riziku hovořili, ale to je v každé straně. To je v každé straně, že prostě ten místopředseda se může cítit najednou, že je akčnější, že je schopnější než ten předseda. To nikdy nevíte, ale v současné době si myslím, že pan místopředseda Zimova je jaksi smířen, rozhodnut podporovat pana Hamáčka, neboť ví, že tu podporu získal. Nakonec je tomu referendu. To bylo velmi silně o panu Hamáčkovi. To vám mohu říct ze své zkušenosti. Řada členů, kteří nepodporují vstup do vlády, tak chtěla, aby Honza Hamáček jaksi byl podpořen, aby jeho jaksi rozhodnutí, jeho stanoviska, jeho přístup byl podpořen a myslím si, že on má důvěru a kdo se proti němu postaví bez pádných důvodů, tak určitě na tom nevydělá. V rozhovoru pro Forum 21 jste řekl, že 24 jste řekl, že žádná vláda nemůže být horší než ta, kterou povede Andrej Babiš. Kdyby náhodou vznikla úřednická vláda, považoval bych ji za lepší řešení než tu, která bude stát na trestně stíhaném podnikateli. To myslíte vážně, teď úřednická vláda už tady byla. Co pak si to zaslouží voliči, kteří šli k volbám, dali hlas, aby tu byla úřednická vláda? Co by na tom bylo lepšího? Důležitý je, jak ta vláda vládne. A já tvrdím, že ten střet, enormní velký střet, který je v osobě Andreje Babiše, jak s minulostí, s trestním stíháním, střet zájmu, velký podnikatel, velké zájmy prakticky ve všech oblastech a najednou předseda vlády, to si myslím, že je úplně kardinální střet. A to je v politice to nejhorší, protože samozřejmě ta pozice šéfa exekutivy dává velké možnosti. Ona chtě nechtě dopadá na banky, na bankovní domy. Oni si uvědomují, že ten člověk může velmi výrazně ovlivnit jejich prostředí. Takže já si myslím, že to je velmi nebezpečná situace. A v zemích, kde touto cestou se vydali, s tím měli velké problémy. Když velký biznismeni vstoupili do politiky, dříve či později, s tím byly velké problémy. Takže tady velký, podle mého názoru, velký střet zájmů. A to je, si myslím, horší než to, kdyby na určitou přechodnou dobu tady byla třeba úřednická vláda, která by zemi spravovala tak, aby věci fungovaly, aby prostě ekonomika mohla. Už teď máme vládu v demisi a všichni kritizují to, že dělá nějaké čistky. Řekněte mi, ale co ti voliči mají myslet, když hlasovali, chtěli, aby tu vznikla nějaká vláda, která bude mít důvěru sněmovny a vy se nejste schopní prostě za 270 dní dohodnout na tom, že tady bude nějaká vláda s důvěrou? Paní doktorko, tato otázka si myslím, že není kladena správné osobě. Já jsem tady vám už řekl, že před 4 lety jsme si uvědomovali tu odpovědnost, by to nebyla naše srdeční ani tolik programová záležitost a šli jsme do koalice s hnutím ANO. Byl druhý nejsilnější, udělala se koaliční smlouva, programové prohlášení vlády. Vítězem voleb nebyla sociální demokracie, bohužel hnutí ANO a ono nese odpovědnost a před náma bylo dalších 5 subjektů. Tam dávejte tu otázku a nás mějte, že na tom 7. místě. Co je podle vás hlavní motivací vedení sociální demokracie pro vstup do vlády s Andrejem Babišem? Tak já věřím tomu, že mý kolegové, kteří podporují vstup do vlády, mají na mysli to, aby Česká republika zůstala u té orientace Evropská unie, bezpečnostní záruky, aby některé věci nemohly být jenom jaksi v rukách lidí, kteří mají ten střed, že jsem tady o něm hovořil, a prostě držet ten kurz toho ekonomického sociálního vývoje, který byl v posledních, řekněme, 10 letech. A do jaké míry to může být ovlivněno tím, že sociální demokracie má dluhy? Protože se říká, že kdo vládne, má blízko k penězům. Může to být taky ta motivace? Nechá se říct všechno a já si myslím, ten ať vládne nebo nevládne, tak vždycky tyto věci jsou silně pod kontrolou. A jestli do politiky můžou proudit peníze, které jí můžou výrazně ovlivnit a získávat teda to nerovnoměrné postavení, tu nerovnou soutěž, tak jsou to zejména od těch lidí, kteří ty peníze mají. A my tam velký podnikatele nemáme, který by sponzoroval sociální demokracii. A co se týká toho problematiky kolem vidového domu, který, víte, jak to začalo? Začalo to tím, že se umyslně vytvořila atmosféra, že Vidový dům jakoby nepatřil sociální demokracii, respektive, že tam ta kontinuita není a ta byla prokázaná, že je.
A je zřejmý celá jasně, že sociální demokracie má daleko větší majetek, než jsou ty soudně, jak si dneska řešené pohlednávky. Soud ještě nerozhodl a i kdyby rozhodl v naší nepřízeň, tak pořád sociální demokracie má dostatek základního mění. Já myslím, že bychom se spíš měli zajímat o to, kde se berou peníze na kampaně, ať otevřené nebo podpásové, některých subjektů, který je vedou celoročně. Vy říkáte, že vstup ČSSD do vlády s Andrejem Babišem může být hrozbou, ale vždyť máte koaliční smlouvu. Není přece nic jednoduššího, když se ta koaliční smlouva poruší, z té vlády odejít? Samozřejmě, ale už tam zůstane ta pachuť, že jste tam byli. A bohužel u některých lidí stačí podání ruky a vyslovení slova. U některých lidí to může být zapsaný krví, je to stejně houbyplatný. Takže já v dohody s Andrejem Babišem nevěřím na základě zkušeností a já říkám, že bychom měli být velmi ostražití. Říká předseda Senátu za ČSSD Milan Štěch. Děkuji za to, že jste přišel do interview ČT24. Děkuji za pozvání a hezký večer.